Naposledy se utkali v sezóně 2019-2020 ve druhé lize a tehdy dvakrát zvítězili Pardubičtí, jak venku, tak doma, a postupovali. Pán Šebrle, a to byla velice dobrá hlavička, jenomže obranný zákrok Pardubic. Ceronik, ale na druhého Jakuba, tedy Řeznička, ten balon nepropasíroval. Je tady protiútok, který vede Simon, kterému předal míč Patrák. Zlatohlávek Simon, tentokrát offside není. A Simon! 1-0 pro Pardubice. V krátkém časovém sledu tento hráč z Francie dvakrát rozvlnil síť, jednou jednoznačně v offsideu, tedy po svém offsideu. Pech. Vondrášek. Řezníček byl zády k brance, ale přiťukává. To byl krásný pokus Filipa Lichého. Jemně tečovaný, takže častěji viditelný u míče než Kozma. Ale ani jemu zatím, tedy Lichému, není souzeno něco s tím stavem udělat, i když jednou nebezpečně vystřelil, teď Lichý znovu u míče a dobře přihrává Zeronikovi. No a tohleto je gol hlavou! První gol hlavou, který dává Dukla v sezóně, a Mešanovič vyrovnává v 64. minutě. Mluvil jsem o těch chybějících přesných finálních přihrávkách, no a teď to bylo tedy super přesné a nehlídaný. A domácí by si přáli, aby to byly zprávy, které jsou na začátku obratu, úplného obratu v zápase. Opět Mešanovič, no a pokoušel se okamžitě poslat balon Řezníčkovi, vyšlo to až na podruhé a vyšlo to! Řezníček 2-1 pro Duklu, super rychlý obrat Dukly. Teď tedy Klíček nabízí Šebrlemu, tady ještě pech. No a střela, která byla zblokovaná, ale může se stát přihrávkou. Řezníček ve skluzu. Mohl začít druhou prvoligovou stovku gólů. A závěrečný hvist rozhodčího Jana Všetečky, takže Dukla otočila ve druhém dějství stav zápasu a trenér Petr Rada, který mimo jiné za protesty